Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Lejšová. Lucie Lejšová je první ženou z Česka, že jo? Čtvrtou. Čtvrtou už? Až čtvrtou, která přepravovala Gibraltarskou. Z Gibraltaru do Afriky vlastně, že jo? Nebo ze Španělska do Afriky. Kolik vám je let, Lucie? 19. 19 let. My tady teda z toho máme takovou ukázku. Tohle je start, že jo? Mhm, tohle je start ráno v 7. Ráno v 7? Mhm. A pak jste plavala jak dlouho? Pak jsem plavala až do půl druhý do odpoledne. Ono se to trošku protáhlo, no. Nemělo to být tak dlouhý, ale bohužel. Čili 6,5 hodiny? No, tak nějak. Prosím vás, a teďko, jako já si to vůbec neumím představit ani. Ale vy plavete celou dobu kraule, jsem koukal. No, tak když třeba člověk staví na jídlo nebo tak, tak si na chvíli jako odpočine, ale jinak se plave celou dobu kraul, tak ono je to nejrychlejší a člověk má největší záběr, takže. No a když staví na jídlo? A když staví na jídlo, tak šlape vodu. Tak to já čekám pořád na jídlo, zdá se. Ale tak šlape vodu a oni vám podají z toho člunu, jo? No, oni to po vás tak jako hoděj, protože ono se to nesmí, vy se nesmíte dotknout toho člunu, takže oni to tak jako vezmou. Tohle je vlastně už konec, že jo, když vylezat. No, tohle to jsme lezli na ten člun, to už je teda od někud ze závodu. Tohle, když jako plavete někde na závodech. No, to je někde z bazénu, no. Jo, to rozpětí je jako zlověstný. Tohle už je teda jako... Děkuju. No ne, jako, že vidět, že... No, tak hodně lidí si všímá, no, tak je to taky jako... No pozor, a tohle je zajímavý, tady jste s princem Edwardem, že jo? No, to je z jedné akce, protože vlastně můj výkon na Gibraltaru zaštiťovala a pomáhala sponzorovat jedna nadace, aha, respektive ona to není úplně nadace, jmenuje se Mezinárodní dcera vévody z Edinburgu. Aha. A je to vlastně program pro mladý lidi a pomáhá jim k různým výzvám a snům. A oni vlastně část toho zasponzorovali, takže... Součástí byla návštěva tady? No, ona vlastně nebyla. Ono to potom přišlo až v listopadu, kdy přišlo pozvání od toho prince, který hledal nějaký takový jako nápadnější účastníky toho programu a zrovna jsem to jako vychytla, takže... No, ale takže jste tam byla na návštěvě, jste s nima strávila večeři třeba? No, já jsem tam byla týden. Týden jsem tam byla týden? Jako přímo s Edwardem? Týden jsem byla v Londýně. Týden jsem byla v Londýně. Nejhezčej týden byl s Edwardem. No tak bohužel, já jsem ho viděla asi na 3 hodiny, no, ale myslím, no, že jako dost. Týden s Edwardem by byl velmi zajímavý, on je velmi zajímavý člověk. Jo? Mhm. Protože já to, tam jste musela dodržet ten protokol, tam je docela náročný, ne? No, to měli mě vždycky jsme... hrozně zajímá, jak vás jako vycvičili na to, nebo jak vám to sdělili. No, ono tak jako se snažili velmi nenápadně nám jako říct, co bychom asi měli a co bychom no, asi a neměli. A tak to mě řekněte, kdybych no, náhodou... Tak ono se to hodně řídí, jako asi spíš pravidly slušného chování. S no tím, to je že jasný, teda... že tam nevezu nás dál, Edváči, ty bejku. I když... I když teda já jsem skoro jedno takový fopa udělala, protože já jsem tam měla projev na té večeři, a když přišel za mnou princ těsně před tím projevem, jestli je všechno v pořádku, tak prozní to teda krásně. Jako... krásně, přišel za mnou princ, jestli je všechno v pořádku. Ano, princi, zatím ano. A když jsem vlastně odříkala ten projev, tak přišel princ znovu a že to bylo teda perfektní, podával mi ruku, přičemž já jsem mu teda prostě plácla, nepochopila jsem to a dostal prostě jako... Jo, vy jste si s ním udělala jako... To mě těší, to no, mě těší, nazdár. Já jako doufám, že to moc nikdo neviděl, protože to asi není v souladu s protokolem, ale... A nějakou větší šupu jste mu dala, jako... A ne, tak jako... A tak jako decentně on byl překvapený, každopádně jako úsměv ho neopustil, takže si myslím, že... Ne, to věřím, možná úplně... to byla malinko křeč, ale...
Já jsem teda taky měla trošku křečno, ale... Ne, ne, a takže vy jste tam měla projev, v tom projevu jste asi musela zmínit, jak si... Ano, ten Gibraltar, no. Ten Gibraltar, že to je váš sen teda? No, tak já jsem vlastně tam zmiňovala spoustu věcí, jak funguje ten program tady v Čechách, ano, protože on tu to... není dlouho. No a... dobře, ale součástí toho protokolu teda bylo, jak si... Jo, vy chcete furt ten protokol. No nejste tam něco zvláštního, no tak mohle těch princů to, tolik není, tady s nima nepřijdete do styku vůbec, jo? No tak bylo třeba zvláštní, že já musela jsem zakrývat tetování, protože já jsem potetovaná. Musela jste zakrývat tetování? A já jako jsem kvůli to... tomu, co máte vytetovanýho, nebo vůbec? Jako vůbec, jo, jako vůbec, takhle. Že je to takový jako nevhodný. No tak to, v tom a... jsem jako princ, no. No ale ono se mi to nakonec nějak nepovedlo a nikdo si ho nevšim, takže to bylo naprosto jako no to vy si myslíte, že si toho nikdo nevšim. No ale jako nikdo neměl námitky. A co viděl vytetovanýho, chudák Edward? Neviděl asi nic, on tak jako konverzoval. No ale co se vám odkrylo, která kresba? Já mám jedno na zápěstí. Takže no. tu asi jako viděl. No tak to nic není, to vypadá jako vizitka, že jo? No jasně, to je tak jako razítko, že jo? Ono razítko. A jednu na krku a tu neviděl, takže si myslím, ne, že jako no, žádný problém s tím nebyl. No ale čili tetování se má zakrývat, jo? No, tetování se má zakrývat, potom teda samozřejmě byl dress code, byl, myslím, code. Černá kravata se to překládá. Ano, prostě, takže no. Šatičky a tak. No, no a jinak samozřejmě nějaký pravidla slušného stolování taky tam. Jakože Edward tý první, nebo co? No, on měl teda jako první tu večeři, to bylo trošku nefér, protože... No, protože... To jste mohla hrábnout tam, já si taky... On teda, já jsem s ním neseděla u stolu, on bylo 5 stolů a on teda měl dojedeno a my jsme teprve taky jako čekali. Tak ale to... prodívejme. No. No. Tak to si připadám jak princ. No dobře, ale teďko ještě k té plavbě, čili... Jak jste na to přišla, že byste to plavala? No, nebo to byl takový jako průběh událostí, tak já plavu už od malička plavu a dala jsem se na dálkový plavání asi před 2 rokama a plavala jsem tady v Čechách závody normálně českého poháru a potom jsem si říkala, že bych teda mohla zkusit to někde i v zahraničí, ale nechtěla jsem takový ty jako typický hromadný starty a tamto mlácení a tak, takže jsem chtěla nějakou solo plavbu, no a na La Manche mi to nevyšlo, tam zrovna nebyl volný termín, takže jsem se tam obrátila. Tam je tak narvá? No je, no. Já se tomu taky divím, ale opravdu... Tam stojí lidi v plavkách a čekají, jak... Hop! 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 Co si vůbec neumím představit 7 hodin plavby? Na co tam myslíte při té plavbě? No ono je to různý. Já jsem třeba do půlky měla štěstí, měla jsem krásný počasí. Pak přišly vlny z Atlantiku a proudy, tak to byl průser trošku, ale... Jako velký vlny? No, hodně velký vlny. No tam člověk nepotřebuje na nic myslet, tam myslí na to, aby doplaval, že jo? No, takže jako první 2 hodiny jsem se tam kochala okolím, že jo, tak se mi to tam jako moc líbilo. Jakože východ... hrajete na člun vlastně, no, plavete jako... No, ale východ slunce, že jo, a teď ten tým mi tam oznamoval, jak je to jako paráda a tu půlku už máš za sebou a bude to všechno. No a potom přišly ty vlny a bylo to špatný, no. No ale na co myslíte, jako přece, když plavete kravlu, jak se kocháte okolím, když to je furt jenom... No. Tak jaký kochání okolím, kde se to vždycky motá jako, všechno? Člověk jednak musí prostě dávat, hlavně jako musí dávat pozor na ty lodě, teď na ty pokyny, že jo, ono tak... Ještě tohle do toho, no, ono jako, tak že bych vrazil to, do lodě, jo. No ono je to dopravní, jako tepno. Aua! Co tady děláš tím tankerem, ty krete? No, to je tam ale hodně jako nepříjemný, protože ono je to dopravní tepna, jezdí tam ty tankery s tou ropou. Tak to je, takže člověk dává tak jako pozor, jo, kouká sem tam, hele, tanker a taky tam jezdí lidi na motorovém člunu, což je jako špatný. Jo, že vám lítne kluzákem na hlavu. No, taky třeba lítali tam radci, tak na to taky musel člověk dávat pozor. Ono je to dost, takže... snad ne. No, mně se jako jeden přistál na rameni potom na chvíli. On vám přistál na rameni? On si to asi splet, jak jste říkal, jo, myslel, že mám že ty šutr, jako velký jako... záda, jo, tak asi... Jo, asi... On si řekl, že tam je nějaký takový ostrůvek. No, že tak jako si asi... Že si odfrkne tam. A líbilo se mu, že ostrůvek jede tím směrem, kterým potřeboval... No tak tam, pokud jde o zvířata, spíš bych se bál třeba žraloků, že jo? No, prej tam jsou jenom 2 druhy, to mi říkal to ten... To mě neuklidňuje. Ten... Ano, já jsem... Oba jsou kramzožraví. Tak to nevím, mě to teda říkal ten prezident té asociace, já jsem taky přesně takhle jsem reagovala, že mě to jako neuklidnilo. Že jsou 2 druhy, no co to je za uklidnění, jenom ty no, velmi masožraví. No a ještě, že jako připlouvají občas, tak to mě taky vůbec jenom neuklidnilo, no. Takže jako žádný riziko mi nehrozí, že jo? Jsou tady jenom 2 druhy ne, jo. A nejsou tu denně.
To jenom občas. No, no a tak a ryby? No, ono je to tak jako špinavý, že já jsem žádný neviděla, ale třeba aha, můj tým mi říkal, že viděl želvu vedle mě. Ještě, že mi to neřekli, protože myslím, že bych asi na tom člunu byla hodně rychle jako u nich zpátky. Vám by vadila želva? No, mě vůbec jako vadí, co jako pode mnou plave, já to nesmím vidět. A proč vám to vadí? Mně to prostě nepříjemný. Jako když tam plave ryba, no tak... No, já třeba, když tady plavu český pohár, tak si schválně třeba jako mlčím brýlička, bych to jako neviděla. Že mi to hrozně vadí. Fakt mi to jako... Co vám na tom vadí, že někdo pod váma, že vás očumuje ze zdola, nebo co? No, tak přijde mi to prostě jako, nemám to ráda, no, takže... A nad váma vám to nevadí? To mi to je mi jedno už. Na to tak člověk nevnímá, a takže... A vám pod váma vadí třeba i český kapr, jako? No, no vadí, no. Třeba, když se plave tady český pohár v Jablonci na nádrži, tak tam je jich plno a to mi jako opravdu vadí, no. To tak jsem si to většinou třeba protáhla, pět kiláků jsem si protáhla třeba na šest, abych nemusela kolem toho hejna, protože mi to fakt vadí, no. Jo, jakože jste plavala... Jakože jsem si to, no ano. Že jste plavala dál. Čili ryba vám je něčím jako protivná, nepříjemná? No. Jako když je pod vás, a vedle vás vám taky vadí? Tak mě to vadí to vědomí, že tam jako se mnou plave něco taky jako kluskýho, slizkýho, no. Já vím, že, já vím, že je to ve finále úplně jako jedno, jo, ale fakt mi to vadí, no. Čili by se měla vyfiltrovat řeka, než budete plavat. No, já myslím taky, no, že by to bylo... A vy prý plánujete, že budete plavat z Budějovic do Prahy? No, na charitu. No, hlavně, aby vy jste to dobře přežila. A jak je to s jídlem? Oni vám takhle podají nějakou svačinu, tu vy tak jako stupnete, ale co, jako přece mi tam nedají, jako kachnu špagety vám nedají. No, oni se mě ptali už tady kolegové a já jsem říkala, že na tu kachnu to není, no, že to je... Není, no. Ale většinou se tak jako dávají banány nebo sušenky, Coca-Cola, protože to je proti nevolnosti. A, ale ono to nefunguje tak, jako že vám to jako tak jemně podají, ale spíš to po vás hodí. Jo, takže ještě to musíte. Takže buď si jako banán chytnu, nebo si ho nechytnu, mám smůlu. A když si ho nechytnete, tak oni další hodně za tři hodiny. Když si ho, to ne, tak si řeknu vonovej, no, když potom dojdou, no, tak je to můj problém, no. A jo, potom... Jako oni vám vezou banány, co jste si koupila, nebo co? No, to já jsem si musela mě koupit, já jsem jako ráno tak to, abych jim dal plnou loď banánů, ty náhodou nedošli. A tak je to takový jako zajímavá změna, že jo? Tak furt plavete a potom chytáte banány, tak docela sranda. Jo, že to je takový zpestření. Ano, přesně tak, tak ono jako opravdu všechno. Že je co dělat vlastně. Dáme si banány, pojďte. No, a ještě jedna věc, když takhle doplavete do Maroka, co potom je hlad? Nebo v jakém stavu člověk je, kdybych no, tam náhodou... No já jsem byla hrozně šťastná, že jsem to zvládla, to opravdu jako... No ne, to chápu. Nemávala jsem, sice všichni čekali, že budu mávat vlajkou a že to bude jako David tam, ale to ne, to já jsem prostě sebou plácla na ten člun a čekala jsem, až teda dojedu do Španělska. Ale jo, je to hlad a je to vyčerpání a je to nevolnost teda většinou, protože slaná voda. A co třeba kůže a tohleto, že jo? Já jsem na sobě měla vazelínu. To se teda ještě oblepila tou solí, takže to byla taková krásná jako krusta, to jsem pak ze sebe loupala. A takže... Ta vazelína vydrží tu dobu? Vydrží. Jo. No ne, jak se to pak obalí tou solí, tak se to zakonzervuje a drží to. Vlastně člověk vyleze v aspiku. takový kuře v těstíčku, jo, je to opravdu těstíčku. Je to odporný. Jenom osmahnout. No tak to už je tam to sluníčko na to, takže vlastně... to už je úplně hotový. Jo, takže se vrátí jako řízek. Ideál. Ideálně. Ještě poslední věc, co financování, to něco stojí, ne? No, tak půlku vlastně zaplatila ta cena toho Vévody z Edinburgu. Aha. Potom dostala jsem grant od Středočeského kraje, od města, potom od nějakých soukromých firm. Povodí Vltavy by vám měl dát něčím. Jo, jako do začátku, když jim teď hodlám, no, tak to bohužel, no. To zatím ne, no a tak to až budete plavat z Budějovic do Prahy. Tak ať vám zasponzoruju Povodí Vltavy a Přehradáři a tohleto. To já jim to teda řeknu, no. Děkuju za radu. No a mohlo by to být takový protipovodňový pohár nebo něco takového. No a nebo třeba oživte tady naší přírodu nebo tak. Já bych oživte naší přírodu. Já jsem to totiž jako promýšlela, že bych chtěla, aby se ty lidi ke mně jako připojovali vždycky. Že by, každý že by ten jako, den, jo? No, že by třeba uplavali se mnou 2 kilometry. A nevadilo by vám, kdybych plaval pod váma? No ani ne, tak nejste ryba, nejste... No. Ani ryba, ani rák, hele. Lucie Lajšová.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shanou, buď tady v divadle Arka, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.